Ahoj díčovky, mělky, já jsem Visi a dneska to je speciální video, protože u mě dosta přichází Matez! Pozdrav! Ahoj. To se mi trošku nepovedlo. No jo, no. Pojď blíž ke mně, ať tě tady vidí. Tak, vidí. Já netelefonuji, já si povídám s Matýskem. A natáčí se mnou videu. Tak jde na to. Dneska to bude, nekoukej si tam. Takže dneska to bude takový, nemůžeš tam koukat. Můžeš si tam koukat. Můžeš. Dneska to bude takový speciál, že takový sourozenecký něco, já teďka nevím co. Já si to pojmenuji Otázka challenge sourozenci. Nevím, jestli to existuje. No jo, ale to půjde tady o to, že třeba já se něco zeptám Matýska a Matýsek mi musí odpovědět. Tak začneš ty nebo já? Tak, jak já. říká Hogi. Prostě vždycky začínají. No tak začni, nejco se mi zeptej. Já nevím, co říct. Prase. Ne, ty se mě zeptej a pojď blíž. Pojď blíž. Ať tě vidí. No, jaký máš oblíbený? Jaký máš oblíbený zvíře, ještě nevíš? Jaký máš oblíbený to zvíře? Já jsem se tě ptala. Ať se neutřem. Ať. Naklid. Hovoříš jako? Protože ten tady, když stojíš, tak nechceš vidět. No, tak já mám nejoblíbenější zvíře asi poletí. Ty co tady, jo. Nejoblíbenější pohádková postava je drak, ale nejoblíbenější zvíře je kočka a pes. Kočička a pejsek vařili spolu dortíček. Tak já se toho tisnu. Matyáš skočil do postele. Tak já se to něco ptám já. Kde bydlíš? Tady ve Třeboví. Aha, šikovnej, zapleskáme. Tak já si mě nejsem zeptej. Jakou máš nejradši poslední oblíbenou barvu? Modrou! Ale poslední úplně. Matýskovou. A jakou první? Modrou! Vlastně. Já jsem toho asi písnu zase. On sletěl zase. Čabi Bunny! Čabi Bunny. Čabi Bunny. Pojď. Já mám čas. Nepotřebuje si to podstavit. Dobře, necháš. Pojď, tak nic. Hej, já mi nejde vidět. Teď si mám cenu. Tak dobrý. Teď víš, kolik přizvona. Vypadá to divně. Jo. Takže. Jo, tak já se tím něco ptám, jo? Třeba Co máš radši? Co máš radši? Mě nebo telefon? Tebe. Jo. Vyzvěla v tebe nejradši. To by bylo asi všechno a čau. Ahoj.